Takže ano, takovou nějakou střímou snídaní. Ale co chci říct? Takže jsme se teda pořádně napraskali, to musím přiznat, že jsme se tady většinou smědli těstoviny a hodně zeleniny. A přes den teda hodně ovoce, nebo hodně ne, co jsme našli někde po cestě ovoce, protože my jsme šli 3 měsíce, takže v té přírodě během těch 3 měsíců opravdu jsme zobali jako hobiti úplně všechno. Bůrůvky, maliny, jahody, potom kiwi a podle toho, jak jsme procházeli tu krajinu, tak se proměňoval ta potrava trošku během toho dne, ten oběd. Ale co chci říct, je, že vlastně během těch 3 měsíců jsem pozorovala, jak to tělo reaguje na několika úrovní. Jo? Že jedna úroveň byla tělesná, kdy po měsíci jsem viděla, a nešel přede mnou a já fascinovaně se dívám na jeho lítka. Říkám, ty tricepsy se začínají formovat. A že opravdu po těch 3-4 měsících jsem se začala všímat jako fyzické změny na našem těle. A po dalším měsíci jsem začala pozorovat, že jako emoční vlna je velmi dynamická. Já jsem tam zažívala takové jako zajímavé emoční výkyvy. To bylo někdy velmi, velmi dynamické. A zároveň se citlivovala, já nevím, jak to nazvala, vlastně podobně jako jsi to nazvala, že jako schopnost vidět, cítit, ale i schopnost soucitu. Já jsem třeba šla. A mě bylo tak líto těch mravec, na které šlo, to se na to zní jako přiblblé, jo. Ale opravdu to bylo takový jako chvílema hluboký soucit a zároveň hluboké dojetí, jakoby to srdce, všechny kvality srdce, že tam byl smutek, při nasrání s prominutím, radost. Typické srdce. Všechny tyhle kvality. A jedno ráno jsme se probudili a teď jsme šli takovou pěšinku a na té pěšině byl stůl. A na tom stole byly sušenky a čaj a cedulka poutníků občerství se. A já jsem si sedla a jsem se rozpročila. A říkám, ale se ten život je tak krásný, že? To byly chvíle, kdy jsem byla hluboce dojatá z takovýchhle jako ohromných maličkostí. A zároveň jsem cítila, jak se kultivuje ta moje všímavost na úrovni jednak tělesné toho prožívání a zároveň možná i ty přesahové. A když jsme se vrátili po těch 3 měsících, já jsem přijela do Velkých Karlovic a teď jsem to jako líčila, tak tačka, to už tak ukáž, jestli jsi tak citlivá, tady máš talíř, dej mu na ruku, řekni mi, kolik váží. A já jsem mu přesně odhadla, jaká je váha toho talířku. No, bylo to mě 10 až 12 deka to měl. A tak, takže... Umlčel. takže to bylo na té fyzické úrovni, ale a zároveň chutě, když jsem se vrátila, tak jako třeba káva mě stačilo, když jsem jenom cítila, já jsem měla takovou chuť to kapučíno si dát, já jsem si lokla, jenom tak jako mikrolok a už se byla celá skoprněná z toho, že jako vlastně to tělo mnohem jako intenzivněji reagovalo na ty chutě, na vůně, ale vlastně na to, co běžně třeba nekultivujeme na vize, na vnímavost lidí. Bylo to moc pěkné. A tehdy po těch 3 měsících jsem si říkala, aha, tak tohle znamená ve zdravém těle zdravý duch. A to bylo prostě opravdu hmatatelná zkušenost. Moc pěkné. Já mám chci reagovat, já už mluvil o tom, že vlastně pohodí ty šlachy, svaly. Je to součást vlastně celého toho tekutinového systému toho těla, že v moment, kdy tam nedodáváme ty hmotné nebo ty zhmotnělé roviny, které metabolizují a vlastně tu tekutinu zrušťují a dodáváme jenom vlastně ten čistou substanci, která obsahuje jenom základní principy vlastně bytí jako takového, to znamená i včetně světelných částic, fotonů, tak složek, které ta země běžně obsahuje a naše krví obsahuje taky, tak vlastně se začne očišťovat celý ten tekutinový systém, začne to rozpouštět i některé vzorce a stažení tenze toho organismu a vlastně začnou, tak jak říkala Petra, se uvolňovat i ty emoční složky. A z té větší hloubky vyvstává na povrch ta přirozená moudrost toho těla, která ví, jak to má vypadat. To nikdo z nás není schopný říct, jak to tělo ve správné podobě má vypadat, aby mohlo vydržet to, co zažívá. A v moment, kdy tomu umožníme, aby se to takhle dělo, tak to tekutě
tekutinové tělo se stane čirým, velmi tekutým, tím pádem ty vlákna fascí a u různých dalších tkání na té fyzické úrovně se začnou zjemňovat a vydrží daleko větší zátěže bez poškození. A zároveň ten dech toho života, ta jiskra, která je někde v počátku a je neoslovená vlastně žádným tím vzorcem, tak se může dostávat na povrch a vlastně dochází k tomu, že to tělo konečně zažívá ten princip toho zdraví ve své podstatě. Já jsem zase jenom chtěla reagovat na tady Petřin postřeh ohledně mravenců, byla dojatá, snažila se na ně nešlápnout. Tak já když jsem trénovala na maraton a trénovala jsem tak jako intuitivně, já jsem neměla plán, já jsem prostě chodila běhat z radostí a vždycky jsem si to hrozně užívala a dostavuje se taky euforické pocity. A jak jsem tak běžela po té lesní pěšince, tak vidím chudáček, hlemíždek, tu křehkou skořápkou na zádech, tam je přesně uprostřed té pěšinky, tak jsem si říkala, zachráním ho, kdyby tady náhodou ještě někdo kolem běžel, tak jsem ho tak vzala, hezky jsem ho nesla do té trávy a ozvalo se křup a zasáhla jsem jiného svůj potom. No, to je na potlesk. Vlastně, to bych říká i toho těla, že máme nějakou představu, jak by to mělo vypadat, ale nikdy není potřeba do toho zasahovat, protože jsme poškodit něco úplně jiného, když odstraníme nějaký konkrétní. A když jsi ty mravence zmínila po druhý, tak já to musím říct o vizi. Já měl tu vizi, jak Petra jde do toho Santiago de Compostela s tím manželem. A kolem ní, takhle ve stoje, jede ten Jiřík z pohádky, který to takhle nesou ty mravenci. A on stojí a jede. A oni ho mají ze třemního. Jiříku, Jiříku. Kdo to Jiřík, ne? Ten hodně na ty mravence. Tak jsem si to představil, že by nás takhle vozili. Kdyby člověk bez hnutí dojel do Santiago de Compostela. Jinak já jsem natáčel, jak se jmenuje páter Lízna, František Lízna. Tak jsem točil s panem páterem Františkem Líznou, který se tak jako uzdravoval těmi pochody ze své rakoviny. A on byl tedy otec Lízna a tenhle ten otec František chodil v botách značky Mephisto. To by přišlo hodně vtipný. Když bratři prý mniši mu říkali, no tak ale obče, co to má znamená Mephisto, tak on řekl, vzal jsem ďábla do Santiago de Compostela. Protože on byl velmi vtipný. A jo, a k tomu půstu ještě jedna věc. Právě, že návrat k jídlu bývá největším zážitkem po půstu, protože všechno ohromně chutná, stačí vám malinko jenom jídla a žádné ingredience, žádné stoly, pepře, nic. Prostě jí se to přesně tak, jak to je, jenom třeba lehce napařené, na páře, nebo někdo to jí syrové, někdo to tak jako lehonce povaří. A ty chutě jsou úžasné. Takže každý půstař se těší na ten okamžik, na všechno jíst, na tu fantastickou chuť jídla, která pak zase jako tak trošku ze všední, ale potom půstu dobývá úžasný. Květáček. Brokolice. Hrášek. A někdo? Ano. Jaký máte názor držet půst třeba jednou týdně? Některý jde pravidelně. Celý den prostě držet ten půst. Co myslíte? Řekněte mi, co si o tom myslíte. To není moc? Vy nevíte! To je ta tradice, to drželi všechny tradice. Drželi jeden den v týdnu půst. To je tradiční půst, jeden den v týdnu. Bez masa a středa, nebo prostě jeden půstu. To se šikovní někteří mniši si dávali glistýry, ale byli hodně šikovní. No jasně, ale to, ty byli šikovní, my si uměli vtahnout vodu do střed přes dřevěnou rouru z potůčka, takhle si tady. Ale opravdu, byli jogíni mistři, byli schopni se napumpovat se tou vodou z potoka pro čistě střeva. To se prostě jednou týdně dělalo. Jednou týdně půste ideální. Ne.
já třeba udělám za 14 dní, 2 dny, nebo... Já tady pořád vrací do téma pustu, do prostoru v souvislosti s Jandou, protože to je přesně to, co vždycky, když se někde zmíní tvoje jméno, tak no, to je ten, co furt nejí a má ten hliněnej barák, jo, takže to je obrázek lidí o tobě ve společnosti, ale já teda mohu potvrdit, že Janda je velký gurmán, jo, to já, je, jako... Já jsem milovník jak jídla, tak pustu. Prostě vždycky to dělá naplno. To já musím být milovník, rozumíte? Jestli na mě přijde jídlo... Jednou se mě ptali, se divili nějaký novinář, říkal, vy jíte? Vy nemáte hladovku? A já jsem mu říkal, ne, já mám tiramisovku. Jedl jsem tiramisu zrovna. Takže, jo, ale tak jakoby dopřávám si takový střídnější den jednou za čas, to jo. Já se ještě vybavuju tu příhodu, jsme tady byli na nějaké akci ve Frenštátě a ty jsi tam po té akci na routu dal nějakou šunku a oni na tebe zůstali. Víte maso, pane Duše? No, já jsem řekl, že ne, samozřejmě. Takže slavná příhoda, jak byl Eduard Tomáš. Eduard Tomáš s Týdou Tomášovou mluvil v té Lucerně, v té na vyprodané Lucerně. A tam někdo se zeptal, jste vegetarián? A on řekl, ano. A Míla řekla, co to povídáš? A on říká, no já přece jsem vegetarián. A on říká, ty jíš rybičky? A on řekl, no rybičky jím, ale jsem vegetarián. Já to mám stejně. Ne, tak jakoby, víte co? Vůbec mě je takhle hloupý, že bych nějak měl mluvit o sobě, ale já prostě ne... Já nemám rád žádný ortodoxní pravidla. A to proto, že se mi zdá, že lidi, kteří je dodržujou, začnou být nepříjemní. Že vždycky ty lidi se dodržujou ty ortodoxní pravidla, začnou jakoby otravovat ty ostatní. To se mi jako povídat. Proto to nemůžete, nebo to byste neměli. Proč to děláte? Jo? A začnou generovat takovou divnou útočnou energii. A já si říkám, že to mi je ještě méně příjemný, než to, že někdo třeba něco ví. Takže jsem takovej jakoby neortodoxní větroplav. Pojďte někdy spolu si dáme ten půstu. Takže vlastně někdy nějaký půst? No tam půjdu. Mě zaujalo, co jste řekla. Vy jste řekla, co si myslíte, já nevím, ale já to cítím takto. Jo? A to je právě, to je možná zase krok zpátky k tělu. A k tomu, že my často přemýšlíme a chceme toto mysli vymyslet, ale když se zastavím a nacítím si to, tak to odpověď chytnete. Tak to je taková zpětná vazba, co jsem zaslechla. Já si myslím, co si myslíte, a nacítím to takto a vy to víte. Tak to jenom... Je terapeutka. Mohlo se mi stát, že jsem třeba třetí den půstu měl takovou jako pocit, že bych jako se chtěl najíst na chvilku. A když jsem držel ten druhý půst, tak to byl desátý den. Desátý den se dostavila nějaká taková zvláštní únava. Byl jsem zrovna v Českých Budějovicích na festivalu Ecofil, to byl taky nápad. Já jsem se pustil do půstu, když jsem moderoval Ecofil, že jo. Všude rout, jídlo, a já tam pořád chodil, tak já nejím. Takže to tam všechny provokovalo. No a teď najednou desátý den mi nebylo dobře. A instinkt mi řekl, intuice, že bych si měl dát klistýr. Což jsem do té doby nepraktikoval, takže jsem s tím neměl velkou zkušenost. Nicméně jsem si řekl, všechno poprvé, dám si klistýr, co mi ne, to snad zvládnu. A šel jsem tam, našel jsem tam nějaké lékařské potřeby, tam mi prodali klistýrovou soupravu, kterou jsem si se zájmem teda problémů. A pečlivě jsem pročetl návod. Pak jsem ležel na zemi v koupelně.
Snažil jsem se zavést si do zadku tu písmenovou hadici a zároveň jsem dostával základ svých komponentů. Protože jsem si říkal, tohle by bylo sousto. Viděl někdo z rodiny, jak tam se zmítám. Ale prostě dokázal jsem to. A ohromně se mi ulevilo tedy. Jako opravdu se to potvrdilo, že ta intuice byla správná. Protože skutečně jsem asi něco v tom těle bylo, co tam prostě překáželo, co mě oslabovalo. Okamžitě potom přistihlo ohromné odlehčení a pak jsem držel těch asi 28 dní nebo kolik, jo, tak dále. A takže to byl takový jediný moment, kdy jsem se cítil divně, ale já právě, rozumíte, pro mě, jak bych to řekl, já jsem zrušil pocit jakoby nekomfortních pocitů. Já se na to nezaměřuju. Prostě tak mě něco třeba trochu bolí, to nevadí, to je nějaká informace, to je nějaká zpráva, ale já si toho nevšímám nějak přehnaně. Takže jo, když tak držíte ten půst, tak třeba nějaký den máte možná pocit, že trochu máte hlad nebo tak něco, ale rozhodně jsem neměl nějaký děsivý pocit nebo nějaký velmi špatný. Takže já to spíš chodím tak jako lehce. Mě to spíš baví, mě to euforizuje, mě se to líbí. Odlehčuje mě to, méně spíte potom, najednou spíte jenom 4 hodiny, z ničeho nic, stačí vám méně spánku. Jediná nevýhoda je, že trošku kostnatíte během toho půstu, protože já většinou ubývá mi váha 0,5 kg na den, to znamená, když jsem držel 28 dní, to bylo 14 kg. A to už jsem byl takový jako nápadně hubenější. Tam má nevýhodu třeba, že kolena, že z nich vystoupí ty kosti a v noci vás to prostě bolí. Ložíte na boku a pořád se strkáte něco mezi kolena, protože to třeba není komfortní pocit. S tím jsem se musel učit trošku pracovat. A nejvíc mě bavilo při plustu, že vždycky se řadno objevil většinou někdo velmi plustej. A velmi vyděšeně se na ně podíval a řekl, nejsi nemocnej? Já měl vždycky velkou chuť říct, ty seš nemocný, ale neměl jsem to srdce. Takže jsem řekl, ne, jsem v pořádku, potřeba jsem zhubnout do role. Měl to vždycky ty lidi, a jo, tam to jo, to je jasný. No, tak jestli vám to také stačí. Jo, to někdy je, někdy je chladný. Já jsem spíš jakoby ležet a být prostě v klidu, než že bych měla nějaké návaly energie, že spíš jsem... A to bylo na poprvé. No to se jak stane, to ještě to neznáte. To prostě si, jako všechno se učí to tělo. To tělo taky potřebuje to jako poznávat. Potřebuje zjistit, že to je v pořádku, tak držíte jeden den, pak držíte 3 dny, pak třeba týden, pak 14 dní. Postupně. To, jo, jako to tělo si na to zvykne, ono zjistí, že se neděje. To je jako když chodíte bez bod, chodíte bosa, nebo já chodím plavat do řeky v zimě. Jo. Jsem letos začal chodit plavat prostě před celou zimou. Tak taky to tělo, nejdřív jsem myslel, že zemřu. A pak jsem se začal radovat při dalších jako pokusech a dneska ta voda už je teplá a opravdu nechutně. To už jako není voda. Tak to dělo si také na to zvykne, ale Radek něco to má. Já jenom jsem chtěl říct, že je dobré nahlížet na to ne jako na negativní pojem toho těla, no, ale spíš jako na reakci toho těla. Pokud se něco v tom těle změní, tak na to tělo musí reagovat jako celek. To znamená, zaintegrovávají se všechny systémy, to znamená nejenom těch tekutin, ale centrálního nervového systému, tkání a psychiky. A vlastně ten projev, o kterém jste mluvila, že vám byla zima, nebylo nic jiného než vyjádření zdraví, které potřebovalo vás umístit do takové pozice nezátěžové, aby ten půst na vás neměl právě ten negativní dopad. Takhle bych to vnímal já, takhle bych se na to nedělal z té pozice, že všechno to, co se děje po tom, co člověk vykoná, ať už je to terapie nebo nějaký pohyb, tak vždycky je tam integrační zóna, která je nutná k tomu, aby se ten systém nastavil do úplně nové pozice. A je jedno opravdu, jestli je to sport, nebo jestli je to psychoterapie, nebo jestli je to kraniálka, reflexka, nebo cokoliv. No, takže to jsem chtěl pomoct.
Když třeba posilujete, tak vás bolí svaly. Taky to tělo vám to nějak přišlo. Já jsem na takovou rezonanci právě na to, jak přikládáme to dobré nebo špatné nějakým zkušenostem. A my ženy, které jsme porodili, tak víme, že v té době porodní přichází, nebo aspoň mě to tak bylo, když už jsme těhle z těch téma, že vlastně jsem zvracela, ale rád se potřebovala na záchod. A mě tak potěšilo, když ta porodní asistentka řekla, no to je krásné, cesty se otvírají, přichází život. A tuhle kvalitu, když tam nesla, tak jsem se začala radovat. To nám nikdo neřekne. No, vám ne. Ale protože my často bylo ve spojení. No já se skutečně pamatuju, že jsem tak jako překvapeně se na ně podívala. Říkám, no to je dobrý, jak mi to hrozně pomohlo se vlastně v tom uvolnit a nedržet to, protože co se pak stane, když tomu dáme to negativní nějakou konotaci nebo nějakou nálepku, zvracím, tak se celý ten systém samozřejmě taky zavře, jo? A to pak ovlivňuje v tomhle případě například průběh porodu, ale i v celkovém životě to známe, že když ta myšlenka vygeneruje tohle blbě, tak to častokrát dělá flexy v našem těle a nějak to nás rezonuje, takže... No. A konec konců, když zvracíte, tak skoro jistě někoho krmíte. Je to forma daru. Jo, dám si mikrofon, protože ty si nepředrobitě slyšeli vzadu. Když takhle mluvíme o labužnictví života a mluvili jsme o 21 dnech půstu. A co takhle 21 dní žávky? Jeden den větrníku, druhý den řízku, jako... Když ještě Petra říkala, abychom to neviděli, tohle je pozitivní, tohle je negativní. Já jsem labužník, já miluji jídlo. A já miluji, když se to jídlo můžu odčuchat, osahat, vychutnat. Já prostě já myslím, že když například jíme zvláštní, tak to má smysl. Když držíme půst z radosti, tak to má taky smysl. Já myslím, že podstatou je jako se rozhodnout, co chci s tím životem udělat. Jestli mám, já jsem teďka nedávno vyprávěla, jak se byla na návštěvě, byl tam ten volepý chlapeček. A my jsme měli palačínka, nějakou obrovskou 30 cm palačínku. A oni měli s takovou schlastí, takhle ta marmeláda na pusu, na oblečení, na stůl, na zem, bylo to všude. A on se úplně rozplýval s tou palečinkou, takže proč ne? Proč ne jeden den? Máš tady 21. No ano, tak 21. Tak. Já bych tomu chtěla říct, že když si vzpomenu na to, jak jsme se stravovali, když jsme byli děti, tak asi let, která poradkyně zdravé výživy, tak by se otřásla v základech. Ale nám to paradoxně tenkrát neubližovalo, protože právě nebylo tolik těch informací o tom, co je škodlivé a co je zdravé. Člověk ani nevěděl, že je něco škodlivého. Kolikrát nám to chutnalo. Já si myslím, že někdy daleko škodlivější než ta potravina sama je opravdu to, s jakou myšlenkou, jakým pocitem do sebe vkládáme. Žravka, když si to užijou, tak je v pohodě. Ano. Sebevražda vás čeká. Uvidíme kojistu. To je právě krásný. Naomi Aldortová. Skvělá Naomi Aldortová. Se svou knížkou Vychováváme děti a rosteme s nimi. Ona říká, že myšlenka na to, že toto jídlo je pro mé dítě škodlivé, je škodlivější než to jídlo. Ona právě, to je to, o čem jsme se bavili, o tom zaměřování se na to, na tu negaci. Ono samozřejmě, že ty věci jsou asi složité, a zejména, když jíme nějaké průmyslové výrobky a ne jídlo, tak asi to nebude úplná dobrota. Jo. Ale
asi lze najít nějakého dodavatele, nějakého farmáře, někoho, ke komu si můžete zajet, podívat se, jak on to pěstuje, podívat se, jak tam, jaký má chov, odkud bere mléko, jak vyrábí sýry, a podívat se, jak to tam celé probíhá, a můžete nějakou důvěru celá získat a tam odsaď ty potraviny získávat. Jo. Dneska je mnoho možností, když už člověk nechce nakupovat v těch velkých obchodech takové ty divné potraviny, které jsou spíš jakoby nějaké výrobky, no tak je spousta farem, které i dodávají, pošlou vám to, aby se s nimi domluvíte, tak dělají rozvoz těch bedínek a je možno se dostat k tomu k těmhle těm potravinám, které asi jsou přece lepší. Jo. No ale když vypustíte vlastní prasátku na vlastní zahrádku, tak ono vám tam všechno zežere. No jasně, jako teď Cílek, samozřejmě to jeho známe, ten má krávu, prase, všechno pěstuje, teď Cílek dojí, udělá sýry a nikomu nic nedá, všechno jí sám. My jsme s Václavem kamarádi, tak proto si dovoluju na jeho adresu takto žertovat. Ale jo, tak spousta lidí takhle k tomu směřuje, že mají nějakou kozu, mlíko si nadojejí. Koza vám dá kolik? 5 litrů mlíka denně? No tak, kolik? A kolik? 2 litry, 3 litry, tak 2, 3, 5. Tak vám dá 2 litry. Hele, dobrý, beru nějakou hubenou kozu, dávám litr mlíka denně. Prostě, ať tu kozu nepředřeme. Tak nám dá litr mlíka denně, to už je pěkný, s tím vystačíme, krásně, když si sír vyrobíme. Člověk, kdo by denně vypil litr mlíka kozí, hodně to odporný. Uděláme si z toho sýry. Koza je dobrá, ta je chytrá. Tam je chytrá, jako je to jako kamer, je výborná, vyleze i na strom, vyleze vám kože v říku. Koza vás pobaví, ta dovede vylez na střechu domu třeba, neumí dolů jenom. No, s kozou se nenudíte, když náhodou se jako vymkne, ona vám spase na zahradě, na co přijde, je taky příjemné překvapení. Koza vás vysvěšuje v bdělosti, dává mléko. Takže jo, jako takový nějaký zvíře můžete mít. Já myslím, že dokonce nedávno bylo někde, že v Sovětském svazu rozdojili kozla. Takže když někdo... To je prý teorie, že všechno, co má bradavky, jde rozkojit. To je moudrost. Nečekal jsem, že budu mít takové moudré tělo. Když jsem naopak já kojil naše kůzlata, byl jsem překvapen, jak moudré tělo má. Ukojili jsme se navzájem. No prostě je víc zábavy, takhle když máte pár těch zvířat na zahradě. Tak. Ale určitě pečovat o kousek půdy, jenom proto, aby si člověk uvědomoval, co to je půda, co to je prostor, co to je příroda, nebo kdo to je vlastně, jaký je to zvláštní, živý, inteligentní organismus, to určitě stojí za to, jenom pro tu zkušenost. Co to znamená, když ten prostor vám dává potravinu pro vás, protože vás zná, vy obýváte ten tu půdu a poskytujete informace tím, že tam čůráte, tím, že tam chodíte bosa, poskytujete informace tomu a najednou ten prostor vytvoří rostlinu plodinu pro vás, protože pro slimáky pro vás, no, jestli se považujete za slimáka, tak jo, a záleží s tím se jako spotoží. Pro slimáky, slimáci jsou dobrý pro ty běžce, takový ty věci. To nejsou lidi, to jsou kapny. Aby mě vznikl, že nějaký indický běžce pohybuje slimáky. Někdo může vznikat ohromná dezinformace, stačí jenom nepozorně prostě poslouchat. Ten prostor dokáže vracet vám tu vibraci, že jo? Protože toto je moudrá, živá tkání. Matka země. A já si myslím, že mnoho potravin, že to, co je mnohem smutnější ve vztahu člověka a potravin, je to,
že jíme potraviny vlastně vypěstované nějakým průmyslovým způsobem, které třeba ani v půdě nevyrostly, jsou jenom z nějakých těch preparátů tekutých, jenom z těch, jenom z toho hnojiva vlastně vyrůstají. A sklízí to nějaké polostroje. Tak to si myslím, že jsou divní potraviny. Tam si myslím, že toho moc není. Nic jako moc zajímavého pro nás. A že v tomto smyslu, tak jak to říká Cílek, je dobrý se trošku vrátit do toho prostoru a pochopit, že to jsme my, to prostředí, kterého se dotýkáme, a ono se dotýká zpátky nás. Tak to si myslím, že je dobrý. Jak tomu napadlo, já jsem si vzpomněla, jsem žila nějaký čas v Německu a tam jsem zažila takovou hezkou zkušenost, že tamnější farmáři si zanechají 1/3 půdy a ty 2/3 rozparcelují. A rodiny, které byly v bytě, mají možnost si za 50 euro na rok zaplatit nějaký 1200 korun, tak platí prostě takovouhle cenu, jako mají na rok pronajatý tenhle ten pozemek, a mohou tenhle pozemek tam pěstovat prostě, co chtějí. To mi přišlo moc pěkné, že vlastně všichni bydlí v domě, nebo mají možnost mít to v kusté půdy nebo zahradu, ale přišlo mi jako moc pěkný ten postoj, že vlastně ty farmáři to dělají tímhle způsobem, že část obdělávají a část pronajmou a slouží to všem. A taky mi to přišlo moc pěkné jako návrat vlastně, jakom se tady bavíme dospělí, ale když já vidím mého malého syna, jak on objevuje, a jak on objevuje, že ty rajčata a jabka jako se vlastně kupují v obchodě, že oni rostou. Pro nás je to samozřejmě přirozené, ale mně se líbí, že třeba teďka chodí do lesní školky, že i tohle je prostor, kde tu novou generaci vlastně zpátky vrací k té matce zemi. Je to vlastně prosté, ale pro ty děti je to zábava, baví je to, učí se, pozoruje, jak to roste. Takže myslím si, že i třeba to, že v našem vzdělávacím systému se teď objevují možnosti, kde naše děti nebo vnoučata mohou si to osahávat, tak jak mnozí z vás to znáte, to pro vás přirozené, nebo naši prarodiče v tom žili, ale my třeba proto úplně až takové podmínky než vždycky máme, nebo si je teprve utváříme, tak to mi přijde fajn v jednom vzdělávání, nebo i v tomhle rozměru, jako co jsem zažila v Německu, to bylo moc pěkné. Já bych měl dotaz na všechny tři, protože jsem si jistý, že každá odpověď bude úplně jiná. Ty jsi tady, Jaroslave, vzpomínal pobyt ve tmě. Byl jsi tam několikrát, že jo, hodně se o tom hovoří. Mě by zajímalo, co si myslíte o tom, co by se s tělem asi stalo, kdyby člověk pobyl týden na světle. Na jakém světle? Ve světle. Prostě nebyla by noc. V noci by svítil, přes den by byl na slunci. Tam hraje roli i fyziologie. No právě, proto se ptám všech tří. Epifýza, která na tom má velký vliv, a tím, že epifýza se vlastně slouží jako orgán růstu a obsahuje hormony, které se i na spánek a časem se zanáší, vznikají tam takové jako trápníkové jeskyně trošku, tak dochází k tomu, že čím jsme starší, tak tím ten spánek bývá takový jako labilnější nebo jeho méně. Ale to světlo si myslím, že tam může mít spíš tu pozici jako pozitivní. To znamená, může pomoct té epifýze se očišťovat, protože epifýza se i ve starých učeních trošičku zobrazuje jako jeskyně poznání a je to takový jako zárodek toho třetího oka, jestli vám to něco říká z hlediska čakrového systému, znamená šestá čakra. Další věc je krystalická jeskyně, takže ona ztrácí v určitý moment vlastně svoji schopnost fungovat na úrovni růstu, ale změní svoji funkci a to je vlastně tak, jak bývaly dřív takové ty krystalky závěra, kde ten krystal přenášel určitou frekvenci, vibraci, tak epifýza slouží úplně stejným způsobem. A světlo není nic jiného než frekvence. Takže já si myslím, že pokud bychom pobývali na světle týden a bylo to světlo opravdu kvalitní součást slunečního záření, tak by nám to hodně
prospělo, protože pro náš nervový systém je to důležité a pro spoustu jiných systémů. A to nejen na tělesném úrovni, ale i na mentální i duchovní. Konec konců na severní polární kruhuře to děje. Tam, v létě slunce nezapadá, takže tam ten díl se nasvětne. Takže asi to možný je. Oni se pak těší na tu zimu. Nechceš to zkusit? Prosím? Nechceš to zkusit? Tak já jsem tam byl. Bylo to? Beze spánku nebo? Prosím? Beze spánku nebo se spánku? Beze spánku já jsem vydržel jenom 14 dní. To bylo na gymnáziu, když mi bylo 16 let. Já jsem měl na zájezdu v Leningradě a byly bílé noci. Byly leningradské bílé noci. A já jsem jako mladý, mě stačilo hodně málo spánku v mládí. Já jsem spal relativně málo. A tam to bylo takový euforický, jo, bílé noci, tak to jsme chtěli zažít. A já jsem byl vzhůru vlastně každou noc a se mnou se střídali různí spolužáci, kteří to vydrželi vždycky za noc, dvě, a já jsem vydržel. Prostě má alergie, má taky. A pak se snažila mě tam paní profesorka jedna, když to se dozvěděla, že nespím, tak se mě posadila hned za sebe v tom výletním autobuse, aby mě přistihla, jak usnu při tom výletě důležitém potom v Leningradě. A neusnul jsem ani tam. A protože bylo 30 stupňů, my jsme tam zažili rekordní horka. To byla nádherná chvíle, kdy jsme se těšili, že se ochladíme ve Finském zálivu. A to jsem vlastně byl skoro sám po druhý životě u moře. Finský záliv nekonečný, konečně se ochladíme. A my jsme se spolužáky rozběhli do Finského zálivu a to je, tam je po kolena asi kilometr. Takže běžíte pořád, jako pořád máte vodu po stehnách a těšíte se, že si jako zaplavete a to nejde. Byl velký zážitek, ten nekonečný běh Finským zálivem, na to si vzpomínám, byla nádhera. Pořád běželi a ty nejzoufalejší plavali v té mělčině. To byl Petr Kopsa z Bčka, ten tam plaval. No a tam jsem takhle nespál a bylo to výborný. Takže to jsem si vyzkoušel na Gimplu. Bylo hezký. Já bych jenom chtěla tomu dodat, jednak psychoterapii nebo na psychologickém poli se používá léčba světla pro některé onemocnění. A teď mám takovou osobní zkušenost. Já jsem pracovala asi 4 roku v Mexiku a tam byl každý den byla modrá obloha, svítilo slunce. A já jsem měla pocit, že taky jako se rozsvěcuje. Když jsem šla těch ulic Guadalajara a viděla jsem, jak ty lidi mají růžovou, červenou, žlutou, jakože vlastně ten mexický svět je velmi barevný, velmi pestrý, velmi takový jako projasněný. A myslím, že to hodně mělo co dočinění právě s tím, že je tam hodně slunce, že je tam hodně světla, že je tam hodně takhle energie. A zároveň jsme s manželem nějaký čas cestovali v Kanadě a dojeli jsme právě tam na tu horní část Aljašky a Yukonu a tam bylo přesně ono, tam zase byly ty dny. To nebylo to ostré mexické slunce, ale to bylo takové to kanadské dlouhé slunce, takže tam zapadalo slunce někdy kolem půlnoci. A to bylo teda docela náročné pro organismus. Vždy nezapadlo. Ono nezapadlo, ono zůstalo přesně tím obzorem a trošku se jako setmělo. A to vím, že jsem si dávala šátek přes oči, pouštář přes hlavu, že jako ten systém se musel, a nebyli jsme tam. My jsme cestovali asi 3 měsíce a tam jsme nepobývali moc dlouho, takže ta adaptace na to úplně nenastala, ale bylo zajímavé pozorovat, co to s tím systémem dělá. Ono záleží na tom, kde pobýváme, když se na to světlo dostaneme. Já pocházím z jižní Moravy a když člověk pobývá dlouho ve sklípku, tak se vezme na světlo. Týden ve sklípku pod mě. To byl týden. Právě ve tmě teda, když jste na tom pobytu ve tmě, tak to jenom, když tady také žertujeme, tak tomu si jenom dodat, že tam právě se nepije žádný alkohol, nepije se ani káva, ani se nepije čaj, pije se pouze bylinný čaj. Právě proto, aby v té tmě nebylo to tělo stimulováno nějakým jako náhradním způsobem, aby opravdu
jak si to, co se tam probouzí, bylo práce toho těla. Proto třeba je zajímavé tam držet půst nebo pít jenom vodu a je zajímavé, jak to tělo potom nastartuje zvláštní vize nebo zážitky, které nejsou úplně obvyklé, ale od toho třetího dne třeba v té týmě už se odehrávají. Takže ono by tady moc asi to víno nešlo dohromady s tou tmou. Jak říkám, jak jsme tady tak jako žertovali, někdy občas člověk má pocit, že něco chce jako uvést na pravou míru. Já totiž jdu druhý týden v červnu jdu do tmy, takže jsem myslela, že to souvisí s tím, že tak jako nějak to upozorně, že se jim nerozhodnutí, když víno ne. Jsem na to připravená. Prosím, jste kutinu. Nějaký další dotaz? Tam byla nějaká zvednutá ruka vzadu. Ano? Já si myslím, že kranio je technika tak, jak každá jiná. Takže ho lze se jí naučit. Samozřejmě, že u toho člověka je důležité i určitý předpoklad na cítění se, jakéhosi zblížení se s tím člověkem, který za ním přichází a soucítění. To je potom ten profit pro to, aby ten člověk mohl vnímat a cítit. A to celé je postavené na tom principu, že v klidu je léčba a z klidu povstává pohyb. Pohyb se navrací do klidu. A to není nic nového. Tohle jsou drapy, které jsou jak u indiánů, tak jsou buddhismu, tak jsou zemní buddhismu, tak jsou i v křesťanství a v různých dalších směrech. Takže záleží na tom, jak ten člověk, který se to chce naučit, na sobě pracuje. Techniky se dají naučit vždycky. A jestli je to fyzioterapie, psychoterapie, nebo kraniosakrální terapie, jsou to techniky. Ale já dneska už jsem přesvědčený o tom, že tu práci, kterou ten člověk provádí, není o té technice, ale o tom člověku, co prošel a jakým způsobem s tím zachází. Jakou má percepci, to znamená to vnímání toho celku, té kvality toho člověka bez toho posuzování a posuzování. Nevím, jestli to takhle stačí ta odpověď? Stačí odpověď? Tady mě to napadlo jenom asi takový ten, no to se špatně doplňuje, co když to moc krásně hezky řekl. Ale co mi k tomu napadlo, že vlastně naše citlivost se dá trénovat, kultivovat, že my jsme teďka během toho víkendu měli možnost pracovat s tělem různým způsobem a vlastně je to také jenom technika, ale je to jako se vším, co děláme v životě, že i to naši vnímavost vůči tělu, že jde přes to tělo k sobě, můžeme trénovat a kultivovat a vykultivovat určitou citlivost. A zároveň mám na sobě i takovou zkušenost, že zní tak krásně jako být soucitný a mít to otevřené srdce, ale vím třeba z psychoterapie, že jsem musela, nebo znám i ty příběhy lidí, že někdy prostě holt musíme, jako kdyby jsme byli ta cibule, jo? Musíme někdy prostě projít a odlopnout ty vrstvičky cibule jako zaléčením našich vlastních bolestí a zaléčením a možná i zaléčením a přijetím situací, které se v životě staly. A v tu chvíli, kdy to zaléčíme, tak potom přirozeně z nás vystává to odpuštění například. Nebo přirozeně vystává soucit. To se nedá naučit, to prostě přichází zevnitř. Tak to je takový dobrý, tak ještě k tomu.
musí si o tom něco zjistit. Každý člověk asi, když chce přistoupit k půstu, tak zřejmě si o tom něco jako zjistí. Je mnoho literatury dostupné, může se obrátit na některé odborníky, kteří se půstem zabývají, a může konzultovat přímo tu svoji situaci s nějakým jaksi tolerantnějším lékařem, který... Dneska třeba už se půst učí na fakultě. Já jsem se dozvěděl novinku. V Praze normálně už jim to vykládá jako přínos. Přišla studentka, která studuje nějakou fyzioterapii na Karlově, nebo někde tam to je, asi na Karlově univerzitě, a přišla velice překvapená, že jim přišel přednášet doktor, lékař, a celá přednáška byla právě o prospěšnosti půstu, o těch pozitivech, která tam jsou. Ona byla překvapená, že to dřív se dost katalizovalo. Jo, mluvilo se o nebezpečí anorexie a ten, kdo se řekl půst a tak dále a tak dále. Spíš se to považovalo za něco jako nevhodného, že jsou to ti, že jsou polblázni, když nejedí a tak. A teď tam právě přednášel chlapík o té aktivaci těch sebeléčebných procesů v těle právě pomocí půstu. Takže dá se jenom o to se obrátit na někoho, pokud je to přímo váš případ, jako s těma lékama nebo s tou cukrovkou, a uvažujete o půstu, tak je asi dobrý se obrátit na někoho z vašich lékařů a konzultovat to s ním, tu situaci. Ale určitě to možný je, těma půstama se vlastně konec konců, pokud vím, jsou takové půstařské kliniky někde v Americe a tam se léčí vlastně právě choroby těma půstama. V Čechách existuje ten pan Dvořák třeba, je o něm film, jmenuje se to pan Dvořák a to je ten pán, co měl rakovinu a půstem se jí zbavil. A on, ten film byl natočen v době, kdy mu bylo 83 let, a on už byl jediný ze spolužáků, který byl ještě naživu. A přitom měl tehdy umřít v těch svých 60 letech. Byl na to velice špatně. On zvolil tu metodu právě toho půstu intenzivního, dle té Broysovy metody. A mluvil tam i jeho ošetřující lékař v tom filmu. Mluvil o tom, že to byla forma zázraku, skutečně, v jeho případě, že... Protože lékaři už si nevydali rady, oni prostě mu řekli, tak to zkuste. Protože jeho stav byl takový a ty metastázy byly takový, že to vypadalo beznadějně. A v tu chvíli i ti lékaři řekli, no tak to zkuste. No, a pan Dvořák se uzdravil, plave kilometr denně, že jo, někde v bazénu ve svých 83 letech. A už je jediný ze spolužáků, který je naživu, to jsme dvalo v těch noce. Takže jsou prostě tady konkrétní ukázky, případy lidí, kteří se takhle právě vyléčili pomocí půstařských postupů. Naší mysli. To znamená pracovat s myslí, ukáznit tu mysl do pozice, aby nevstupovala do těch vzorců, které získáváme od toho nejrychlejšího věku, včetně toho, co si získáváme z hlediska toho rodu jako takového, ovlivňování prostředí, v kterém vyrůstáme, a působení té společnosti na sebe, a převzetí odpovědnosti za své rozhodování a odpovědnost za to, kam kráčí. Tak jak jsem říkal na začátku, že sám si uvědomuji, že kolikrát dělám věci, které nechci dělat, a přesto mě to tam táhne. Dokonce na to upozorním i okolí a řeknu, ale bude poušit. A lezu do toho a mám úžasnou ženu, která na to umí zareagovat jinak, než to běžné okolí. Udělá to, že mě třeba jenom obejme a...